pak doděláme tady ty dva, jo? A počítáš i ty dva pytle? Jo. A víš co, ať si tam couvne, já tam couvat nebudu. Já se bojím. Právě že nevidím. Necháme tam mezeru, aby viděl, kde je odrůdy, jak jsou rozděleny. Chápeš? Jo, chápu. Tak se drž. Dělat příští rok. Máš rozdělaný ten pytel? Jo, máš je tady. Tady je brambor. Ať ještě udělá jednu jízdu a konec, ne? Asi jo. Když tak se stejně může zahrnout. Udělej jednu jízdu a končí. Tam nic není, už jsou rozdělány pytle a tady těch 6 řádků a dobrý. No, já to budu naspát, já to já hodně svoji zvyště. To se hodně, aby se nezapadl. Tak to počkej, to tam najdeme, nebo to bude tam smrkat. Tak to viděli. Že jsem tě spočítal. Jo, nechal jsem tam. Dědo, řekni, že jsem nechal. Marabela?
Jo, my pojedem za tebou. Přizvedává.
Takhle se to mělo dělat celou dobu. Cože? On by to chtěl dávat Romanovi. Ne, blázen. Ne, nebudeme jezdit za ním. Bysme jeli proti sobě, že jo? A nebo jo, jedeme. Thank you.